Dlouho už je pryč. Skoro 2 hodiny. Budou bojovat? To se brzy dozvíme. Vojáku, nařídil jsem přesunout ty katapulty dopředu. Ne, to stačí. Nebezpečí pro jezdectvo. Je pro nás přijatelné, správně? Síla a čest. Na mé znamení začne peklo. Už za 3 týdny budu sklízet úrodu. Kde asi budete vy? A tak se i stane. Držte se v řadě! Nerozjížejte se! A až se ocitete sami uprostřed těch rozlehlých zelených polí, tak se moc neděste! Vstoupili jste do ráje a nejspíš jste mrtví! Bratři! Naše činy v životě se odrazí ve věčnosti. Zapalit!
si prokázal svou statečnost, Maxime. Doufejme, že naposledy. Už není s kým bojovat, pane. Ale vždycky je s kým bojovat. Co by si teď přál největší římský generál? Nech mě jet domů. Tak, domů.